Tak vítejte na pokračování našeho vysílání na našich studia Lukášova evangelia. A už jsme v 54. části a to je vlastně tu na tento čas jsem nazval Kde hledat pomoc? Protože dneska budeme mluvit o 10 malomocných a o tom ten příběh, který je poměrně známý, tak si provedeme. Dneska to bude jenom 9 veršů. Takže by to teoreticky mohlo být i docela krátké, ale uvidíme. Někteří tady nesouhlasí, že to stejně nebude krátké. Ale když se má vysvětlit všechny ty věci, které souvisí s tím textem, tak když se chceme ponořit hlouběji, tak je potřeba to vysvětlit, je potřeba říct mnoho souvislostí a proto to třeba je delší. Ale zase se dostaneme víc do hloubky. Takže budeme probírat vlastně malomocenství, nebo budeme mluvit o, co to je ta lepra. A my vlastně přesně nevíme, jaký typ toho malomocenství, nebo to, co přesně jaká nemoc to byla, o které si za chvilinku přečteme. Ale jenom víme z doby Pána Ježíše a i předtím, že vlastně, když se u někoho objevilo malomocenství, tak kněz prohlédl toho člověka a prohlásil ho za nečistého. Tím byl vyloučen z toho společenství, nesměl být mezi lidmi, nesměl se k nikomu přibližovat a musel žít vlastně mimo ty lidská obydlí, což vlastně oni tím pádem neměli na to, že by se postavili svůj dům, tak většinou bydleli v nějaké jeskyni. Což v Izraeli trošičku se dá, jako v tom smyslu, že tam je teplejc než u nás. U nás v jeskyni při -10 to není úplně nejideálnější, ale tam to bylo trošku samozřejmě lepší, ale i tak to bylo takové živoření. Nemohl pracovat, tím pádem neměl žádné peníze. Nemohl ani moc žebrat, protože nesměl být moc blízko lidem. Takže spolíhali na určité milodary, které ty ostatní lidé těmhle těm nemocným tohle nemocí dávali. Židé dokonce nosili po kapsách kameny a když viděli, že se přibližují takovéhle lidi, těhleti malomocní, tak po nich házeli kameny, aby šli dál, aby to od nich nechytili. Nesměli do chrámu, těhleti malomocní, nesměli do synagogy a museli neustále volat, jsem nečistý, jsem nečistý. A židé považovali malomocenství za boží trest, za vlastně výsledek toho předcházejícího hříšného života. A myslím si, že tenhle ten příběh je docela aktuální i do dnešní doby. I to, co z toho plyne, z toho textu, který si teď právě přečteme. Takže budu číst od Lukáše 17. kapitoly od 11. verše. A stalo se, když byl na cestě do Jeruzaléma, že procházel Samařském a Galileou. Když vcházel do jedné vesnice, setkalo se s ním 10 malomocných mužů, kteří zůstali stát opodál. A hlasitě volali, Ježíši, mistře, smiluj se nad námi. Když je uviděl, řekl jim, jděte a ukažte se kněžím. A stalo se, když odcházeli, že byli očištěni. Jeden z nich, když uviděl, že je uzdraven, se vrátil a velikým hlasem oslavoval Boha. Padl na tvář k jeho nohám a děkoval mu. A byl to Samařan. Ježíš na to řekl, nebylo jich očištěno 10? Kde je těch 9? Nikdo z nich se nenašel, aby se vrátil a vzdal chválu Bohu, kromě tohoto cizince? A řekl mu, staň a jdi, tvá víra tě zachránila. Takže vlastně ty malomocní přicházejí k Ježíši. V té době Ježíš byl už takovou známou osobností, prostě kde se hnul, tak za ním byly obrovské zástupy. Ale ti malomocní nemohli do těch zástupů. Musíme si uvědomit, že oni nemohli si říct, jo, fajn, hele, tak půjdeme za ním a budeme ho navštívit, jako, jo, nějak se protlačíme tam. Kdyby se přiblížili, tak už by ti Židé na ně křičili, ne, nechoďte sem, ještě někoho nakazíte. To taky trošku je dneska takhle někdy, když i mně osobně se to stalo, že jsem byl na poště a nějaká paní tam prostě vběhla a
teďka ostatní na ně křičeli, ne, ať jako ne, moc se přiblížila a tak dále, jako byli z toho strašně nervózní, aby náhodou něco nechytili. A hodně, když jsem takhle nad tím přemýšlel, tak jsem říkal, no to je úplně jak tenhle ten příběh, že vlastně tíma, jakoby byl někdo malomocný. Také se nemohlo přiblížovat. Ale tohle bylo samozřejmě hodně mnohem víc nebezpečnější. Tady jako ten člověk opravdu umíral, jako to bylo, rozpadal se jako zaživa. A takže tyhle ti malomocní chtěli ale být nějak uzdraveni. Chtěli získat to uzdravení a věděli, že Ježíš dělá ty zázraky. Že on má tu moc je uzdravit. Že on je ten, který jim může pomoct. A věděli, že pokud jim on nepomůže, no tak už asi jim nepomůže někdo jiný. Protože neznali nikoho jiného, kdo by měl takovou moc někoho uzdravit. A tak nehleděli na to, jak vypadají, co si druhý o nich myslí, ale křičeli ze všech sil, volali Ježíši, mistře, smiluj se nad námi. Nechci ještě víc křičet, jako, ale představme si to, že oni křičeli, ale opravdu hodně, protože museli celý ten dav, který byl kolem Ježíše, jako překřičet, aby je někdo slyšel, aby si jich někdo všiml, aby Ježíš si je všiml, aby jeho učedníci si jich všimli. A to byl takový, jako, měl takový postoj pokory, protože tam bylo postoj prosebníka. Co volají? Smiluj se nad námi. Říkají, my nemáme žádné právo být uzdraveni, ale spolíháme na to tvoje milosrdenství. Doufáme, že budeme uzdraveni od tebe. Tahleta část, tahleta 54. část Lukáše, je trochu podobná té 12. části, to už jsme probírali, to je v 5. kapitole od 12. do 14. verše, kdy Ježíš také uzdravil jednoho malomocného. Tady jich uzdraví rovnou 10. A takže vlastně oni, tihle z těch 10 malomocných, byli každý trochu jiný, protože vlastně ten jeden byl Samařan, ty ostatní byli Židé, za normálních okolností by asi nebyli vůbec spolu. Ale to, ta nemoc je spojila vlastně, spojila je. A ty Samařané se vůbec s Židema nebavili, jako, ale toto, ty problémy je sjednotili. Mohli si vzájemně pomáhat, mohli být spolu, nějak vzájemně si pomáhali. A teďka se domluvili na tom společně a jako jednoznačně jedním tím hlasem vlastně promluvili, sjednotili se na tom, že jim nepomůže nikdo jiný než Ježíš. Že se sjednotili v tom volat k Ježíši. Jednohlasně jakoby volali všichni stejně. A proto mohli být slyšet. Právě proto, že všech 10 volalo ze všech sil a proto Ježíš mohl slyšet. Kdyby se ti rozhodli, hele, to nemáte, no, jako stejně nás nebude asi slyšet, tak víš co, jako o tom ani nebudeme to, tak vlastně by nebyli slyšet, protože 5 by možná volalo a 5 ne, a tak by to nebylo slyšet, že v tom dávu, v těch zástupů, to množství těch lidí, který okolo Ježíš v té době už měl, tak by je vůbec nebylo slyšet, ale takhle ano. A to je poměrně zajímavé, že vlastně tím, že se sjednotili na tom, že volali k Ježíši, že viděli, že on jediný jim může pomoct, to něco způsobilo. To je důležité pro to, co chci říct teď. Ta naše země v tom, co se teďka, v čem se nachází, čelí teď mnoha těm těžkostem. Možná pro někoho z začátku to byla legrace, byli nadšený, že děti nejsou ve škole, ale myslím si, že už skoro všechny děti, ne, má možná, že úplně všechny, by nejradši šly do té školy. A už to, že ty děti nebyly v té škole, tak se už podepisuje na těch dětech. Především na těch mladších, ztrácí se ty návyky, třeba ty pravidelnosti. A tím, že jsou někteří i doma, tak a třeba doma to úplně neklape, tak tam může být i vliv nějakého třeba i domácího násilí a může to být hodně těžké. A jsou i ty děti vystaveny těžkým věcem i v současné době. I mnoho lidí dneska umírá, i mladších ročníků. Neřeší se mnoho závažných jiných onemocnění kvůli covidu. Ekonomika se zdá, že začíná na tom být dost zle. Začínáme, a možná, že to ještě budeme pocitovat mnoho let.
A vláda už nám může připadat, jako že už je bezradná, vyčerpaná, že jsou nějaká chaotická rozhodnutí. A tohle to všechno, někteří za to obvinují tu vládu, že za to může vláda. Někteří spolíhají na to, že to doktoři vyřeší, že to naše zdravotnictví to zvládne. Ale víte, za to můžeme my všichni. Ta naše země, ten náš národ, protože jsme se rozhodli proto být daleko od Boha. Ten český národ nectí Boží přikázání. A sklízíme teď, co jsme zaseli. A jako národ, tím, že jsme odmítli Boha, řekli jsme, žádný Bůh neexistuje. Většina toho národa to takhle vyznává. Tak spolíháme na spoustu věcí, které jsou kolem nás. Ale tím, že ty věci teďka začínají jedna po druhé selhávat, tak vlastně roste právě takové to rozčarování a najednou chybí ta naděje. Najednou chybí jakoby ten prvek toho, co bude dál. Ale Ježíš je ta naděje. Jako byl pro ty malomocný, jako byl pro těch 10 malomocných, pro ně byl ta jediná naděje, tak to platí i pro nás. I pro ten náš národ. I on i pro nás může udělat to, že uklidní tu současnou bouři. Že bude úplný pokoj a že prostě i ten virus zmizí. A takže mám takovou výzvu, to je možná pro překvapení, že se můžeme sjednotit, jako se sjednotilo těch 10 malomocných, a můžeme se sjednotit na tom, že pokud se Ježíš nad námi nesmiluje, no tak nám nikdo nepomůže, a že se sjednotíme na tom, že budeme k němu hlasitě volat. Pane, smiluj se nad námi. Ježíši, smiluj se nad námi. A to je taková moje výzva, abyste vy, kdo nás posloucháte a hlásíte se k tomu, že jste křesťani, tak prostě volali k Ježíši. Pane, smiluj se nad námi. Aby se to mohlo změnit. Protože my nemáme nárok na to, aby nám, tomu našemu národu Bůh pomohl, protože my jsme ho odmítli. A jako národ si z mnoha věcí křesťanských děláme legraci. Ale věřím tomu, že Ježíš touží vidět v tom našem národě postoj pokory. A pak přijde ta změna do naší země. Ale potřebujeme možná něco vybojovat ještě. A takže to je výzva pro nás, je tak, jak tady jsme, tak, jak nás posloucháte, jak se na nás díváte, tak pojďme se na tom sjednotit, volat k Ježíši. Pane, smiluj se nad námi. Smiluj se nad námi, aby mohl přijít nějaká změna. Věřím, že přijde nějaká změna. Když budeme volat, tak věřím, že Bůh bude odpovídat na naše modlitby. Tak, to bylo takový, co jsem prožíval, aktuální. A teď ještě zpátky k tomu textu, protože ještě ho podrobněji trošku rozebereme. Takže verš za veršem, ale jak jsem říkal, máme jich jenom dneska jenom 9, takže v pohodě. Lukáš 17:11 a stalo se, když byl na cestě do Jeruzaléma, že procházel Samařskem a Galileou. To je zajímavé, že jenom Lukáš uvádí takovou zvláštní věc, že Ježíš byl na cestě, to není jenom tady, ale i na jiných místech to takhle ukazuje, takže on věděl, co ho čeká a měl jasný cíl. I někde v jiných částech jsem o tom mluvil. Že měl ten jasný cíl, že viděl dopředu, že viděl, kam směřuje, věděl, co je Boží vůle, věděl, kam jde a šel za tím. Nenechal se odradit jinými věcmi, směřoval tam a i když pomáhal těm lidem, kteří vlastně, které potkával na cestě, tak směřoval k tomu cíli. Šel k tomu, k čemu ho povolal jeho otec. Chtěl naplnit tu jeho vůli. A vlastně, takže to je pro nás také důležité, abychom hledali jeho vůli a pak šli a naplňovali. Abychom se nenechali odradit i těmi okolnostmi, které zrovna teďka jsou kolem nás. Směřuj k tomu, k čemu tě Bůh povolal. Je také zajímavé, že v hebrejštině a vlastně v té řečtině je to celkem podobné, že vlastně v hebrejštině je slovo hřích, slovo chátá, není to chata, ale chátá, a což znamená minout se cílem, minout cestu, jako zabloudit, spáchat přestupek, překročit. A to znamená hřích.
A když mineme to, co Bůh pro nás připravil, když mineme jeho vůli, tak jsme na špatné cestě a pak nás může něco lapit. Může nás lapit určité věci, které na té správné cestě nejsou. A Ježíš ale tím, že hleděl na ten svůj cíl a šel tím směrem, tak neupadal do těch pokušení, těchto věcí. A takže Lukáš také zde zmiňuje, že procházel Samařskem a Galileou. Galilejci byli Židé, protože vlastně většina učedníků Pána Ježíše nebo těch apoštolů, snad možná kromě Jidáše, tak byli Galilejci, to byli Židé. Ale Samařané byli cizinci, to byly takové jako směs, že se smíchali vlastně s obyvatelstvem, jako by napůl byli Židé, ale byli takový trošku jiní. A proto někteří Židé takhle jako je brali, jako ty vlastně, ty nechceme. To jsou Samařané, s nimi vůbec nemluvíme. A ty si představte, že ten jeden z těch malomocných byl Samařan. To znamená, že nejenom, že ho Židé odmítali za to, že je Samařan, ale ještě ho odmítali za to, že je malomocný. Takže vlastně byl oddělen od své komunity, oddělen od Židů a vlastně žil v bariérách. Žil naprosto v tom takových dvojích bariérách, jak vlastně, že byl úplně oddělen. Nemohl svým lidem říct, co prožívá. Ti lidé okolo něho jim pohrdali. A teď do toho vlastně přichází Ježíš, oni volají k Ježíši, Pane, smiluj se nad námi, a setkávají se s Ježíšem. Přečteme to, 12. verš. Když vcházel do jedné vesnice, setkalo se s ním 10 malomocných mužů, kteří zůstali stát opodál a hlasitě zvolali, Ježíši, mistře, smiluj se nad námi. Setkání s Ježíšem, ať už v minulosti, ale i v současnosti, vždy způsobí něco. Něco vypůsobí a i tady to něco vypůsobilo. Vypůsobilo to změnu v životech těch malomocných. A vždycky, když Ježíš s někým mluvil nebo se někoho dotkl, někoho uzdravil, tak se děly úžasné věci. Po setkání s Ježíšem lidi byli uzdravováni, zbaveni pout, různých demonických pout, nějakých sil, byly naplněny jejich potřeby. Byly najednou, třeba když nasytil 5000 lidí, nebo 5000 mužů, že tam je, takže více jak 10 000 lidí, prožívali radost, potěšení, povzbuzení, posílení víry. Často ani Ježíš nemusel nic říkat, jenom tam byl. A lidi prožívali boží dotek, prožívali úžasné věci. Ale musíme si uvědomit, že Ježíš vlastně reagoval na to víru těch malomocných. Protože, to si přečteme od toho 14. verše, když je uviděl, řekl jim, jděte a ukažte se kněžím. A stalo se, když odcházeli, že byli očištěni. To je takový trošku zvláštní, jak to Ježíš jim říká. Neřekl jim přímo, jste uzdraveni. Jo, dobrý, fajn, chci vás uzdravit, jste uzdraveni. Ale myslel to tak, protože on jim jako říkal, běžte se ukázat kněžím. A ukázat se kněžím znamenalo, že měli jít za knězem, který jediný je mohl prohlásit za čisté. Protože v té době to fungovalo tak, že kněz se podíval na toho člověka a prohlásil ho buď za nečistýho nebo čistýho. Takže museli za ním dojít, on je prohlásil, jo, prohlídl je, jo, žádný skvrny, nic, žádný problémy, kůže je čistá, všechno v pořádku. To většinou nebylo hned, jako to často trvalo třeba celý týden, že je prohlédl a pak ještě znovu. A pak je prohlásil třeba za čistého. A pak se mohli vrátit do té společnosti. Což pro ně bylo něco neuvěřitelného. A takže oni věřili tomu, těch 10 malomocných, věřili tomu, že Ježíš je může uzdravit. Proto za ním volali, proto za ním přicházeli, proto šli k němu. Ale teď jim Ježíš říká, tak a teď běžte za tím knězem, aby vám, ukažte se knězi. A oni museli vykročit ve víře, že budou očištěni. A to udělali.
kdyby pochybovali a nešli, tak by nebyli očištěni, ale tam je řečeno, že vlastně měli jít se ukázat knězi. Ještě neviděli to uzdravení na sobě, když jim tohle řekl, ale jakmile ten krok víry udělali, jakmile vykročili, tak najednou se to stalo. Najednou viděli, tyjo, já jsem úplně kůžička, jak má miminko, nádhera, úplně prostě viděli najednou ty změny, protože to malomocenství mělo různé druhy, ale nejčastější bylo to kožní a to bylo to nejhorší. A to je ty kožní, to bylo docela strašná nemoc v tomhle tom. Dneska už na to existuje lék, myslím, že mikrobiolog Nora Hansen se tomu věnoval a ten na to přišel a od 70. let minulého století už potom na to existuje lék, že jsou uzdraveni v podstatě velice rychle, že to není nic složitého. Ale v tehdejší době to byla nemoc, na kterou lidi až jako umírali, rozpadali se zaživa. A Ježíš jim řekl, vykročte vlastně ve víře. Jděte se ukázat knězi a stane se to. Bude to. A oni šli. A vlastně po cestě to uviděli. A pak tam byl jeden, to byl Samařan, od 15. verše přečtu. Jeden z nich, když uviděl, že je uzdraven, se vrátil a velikým hlasem oslavoval Boha. Padl na tvář k jeho nohám a děkoval mu. A byl to Samařan. Všech 10 mělo víru, že Ježíš je uzdravý. Všech 10 mělo víru. Ale jen jeden se vrátil, aby mu poděkoval. A byl to jeden z těch, kterými Židé pohrdali. A právě s takovými lidmi vlastně nechtěli mít nic společného. A tady vidíme, že naopak projevil největší víru, nebo projevil největší jako i ten vděk tomu Ježíši. A vlastně možná, že to bylo právě tím, že byl Samařan, protože vlastně byl tak hluboko v tom odmítnutí, že vlastně pro něj bylo to úžasné, že ho Ježíš přijal. Že bylo to odmítnutí jeho bylo tak hluboké, že vlastně najednou byl osvobozen, byl prostě tak nadšený, že to musel Ježíši vyjádřit. Protože uvědomme si, že vlastně najednou už nemá bariéry. Najednou on vlastně si uvědomil, když to prožil na sobě, to uzdravení, že on může přicházet k lidem. Musel to ještě potvrdit samozřejmě ten kněz, ale mohl přicházet k lidem. Proto se i vrátil vlastně a padl k nohám Ježíši, protože vlastně viděl, že já najednou viděl, že on se k němu může přiblížit, že může k němu přijít. A vlastně přichází k němu, padne na tvář, což je takové jako to správné uctívání. Padl mu k nohám. To je to nejlepší místo, kde můžeme Krista uctívat, u jeho nohou. A co ty ostatní? Co dělali ty ostatní? To byli Židé. Že? Ty ostatní, kteří by měli být jako ty pravověrní Židé, ty správní věřící, ty to udělali jinak. Protože to čteme. Ježíš od 17. verše. Ježíš na to řekl. Nebylo jich očištěno 10? Kde je těch 9? Nikdo z nich se nenašel, kdo by se vrátil a vzdal chválu Bohu, kromě tohoto cizince? Takže vrátil se jenom jeden z 10, jenom desetina. Proč se ty ostatní nevrátili? Proč vlastně nepoděkovali Ježíši za to uzdravení? Tohle místo Bible nám odhaluje to, jaký jsme. Že můžeme kolikrát hlasitě volat k Bohu, opravdu za něco, co potřebujeme, aby nás vyslyšel, opravdu, a je to pro nás důležité. A když to pak obdržíme, tak se to někdy ani Bohu nepoděkujeme. A Bůh není takový ten manipulátor, on jim jako neříkal, hele, dobrý, fajn, já vás teda uzdravím, ale mám jednu podmínku, přijdete a poděkujete mi. Jo? To on neříká. Ale touží potom, aby v nás zůstal ten postoj vděčnosti, protože
Můžeme být i nevděční za to, co Bůh pro nás dělá. Ono to není úplně vidět, že jo, ty věci, takže se to prosíme, ale pak už máme spoustu jiných starostí, spoustu jiných věcí, které naplníme tu naši mysl a nějak na to můžeme úplně zapomenout. A je to vlastně škoda, protože jsme nevzdali Bohu za to chválu. A takže Ježíš očekával, že se vrátí. Že se vrátí ty lidé ke Kristu, aby mu vzdali chválu. Jenže oni to neudělali. Neudělali to, ale ten Samařan ano. A tím získal mnohem víc než ti ostatní. A to je důležité. Od 18. verše přečtu ještě. Nikdo z nich se nenašel, aby se vrátil a vzdal chválu Bohu, kromě tohoto cizince, i řekl mu, vstaň, jdi, tvá víra tě zachránila. Takže Ježíš proměňuje naši vděčnost a ochotu se vracet za ním v požehnání. Protože tenhle člověk, právě protože se vrátil, aby mu vzdal chválu, tak prožil něco víc než ty ostatní. Těch 10 bylo, všichni byli uzdraveni. Těch 9 bylo ale jenom očištěno z malomocenství. Ale tento Samařan díky tomu postoji té pokory bylo i jeho srdce očištěno. Byl zachráněn a použijeme-li tu křesťanskou terminologii, tak byl spasen, byl zachráněn. Získal věčný život, odpuštění hříchu právě tím postojem té pokory. Ten postoj pokory před Bohem nám otvírá cestu do nebe. A to byl ten Samařan. Získal víc než těch 9. A díky tomu svému postoji, vlastně toho, ten Samařan, tak byly ty bariéry všechny zničeny. Byl přijat Kristem a díky tomu už tam nebyly vůbec žádné překážky. Žádné odcizení, žádná vzdálenost mezi Bohem a člověkem. Byl vlastně přijat Bohem. Od té doby už tomuto člověku nebránilo nic k tomu blízkému vztahu s Bohem. Mohl s ním komunikovat, mohl porozumět také, kým Ježíš je. Získal mnohem víc. Získal osobní vztah s Kristem. A ti ostatní ne, ti získali jenom to uzdravení. Ti ostatní, těch 9, neporozumělo, kým je Ježíš. Viděli zázrak, pocítili ho na vlastní kůži. Doslova. Jak se říká, pocítit to na vlastní kůži, tak oni to pocítili na vlastní kůži. To musel být hodně silný zážitek. Hodně silný. Ale pak šli a asi, aby dohnali to, co předtím nemohli. Šli si konečně užít toho života. Šli konečně do té společnosti. Ale nehledali toho, koho měli tak blízko. Nehledali toho, který vlastně je uzdravil. Měli tak blízko ten věčný život, ale oni se rozhodli žít po svém, protože odešli. Tam není řečeno, že by se nějak vrátili. Možná, že časem třeba se k němu vrátili, to tam se o tom nepíše. Někdy Bůh dopouští těžkosti do našich životů, různá trápení, možná se právě během toho, těch trápení a toho, těch těžkostí k němu přiblížíme. Ale jakmile to pomine, pak můžeme být od Boha ještě dále, než jsme byli předtím. A to je takové vlastně, je to škoda, že nás taková situace trvale nepřiblíží k Bohu. Že to může být jenom na chviličku, ale pak se jakoby chceme vrátit zpátky. A vlastně těch devět mělo Boží království na dosah ruky. Oni mohli prožívat Boží království už tady na zemi. Jak říká Pán Ježíš, Boží království je mezi vámi. Protože já jsem mezi vámi. Protože vlastně vy můžete mít vztah se mnou. Tak proto, už jsem to někdy vysvětloval v jiných částech, takže tam, kde je král, tam je Boží království. Tam, kde je jeho vláda. Oni tohle mohli prožívat. Tu jeho blízkost. Jenže ani ten Boží dotek je nevedl k tomu,
aby víc hledali toho, který je uzdravil. Vzali si dar od Boha, ale nechtěli poznat toho dárce. Nechtěli si všímat toho, který naprosto změnil směr jejich života, protože oni žili v nuzných životech, někdy v jeskyni nebo doví kde, neměli co jíst kolikrát, měli se špatně a teď najednou mohli začít pracovat, mohli začít žít mezi lidmi, mohli všechno, ale vlastně Ježíš už je nezajímal. A jak je to s námi? Možná, že se tě Bůh skrze nějaké situace dotknul. A jsi mu za to vděčný, jsi mu za to vděčná, hledáš ho, hledáš toho, který se ti dotknul. Já moc jsem neprožil osobně nějakých příliš nějakých uzdravení mé osoby, ale mám takovou jednu zajímavou zkušenost s mojí nejstarší dcerou, taky řeknu na závěr. Tady se už usmívají moje děti. Když byly naší Evče, nejstarší, když byly 2 roky, tak hrozně chtěla, abych si s ní hrál a mě strašlivě chytly záda, ale úplně totálně, jakože jsem se nemohl hýbat. Ležel jsem, nebo spíš klečel jsem na zemi a nemohl jsem se ani hnout. A naše Evča, jako tehdy malinkatá, tak jako prostě chtěla hrozně, abych si s ní hrál. No tak řekla takovou zajímavou modlitbu. Aby neboleli, amen. A to bylo všechno, co řekla. Takže když jsme to vzali teologicky, tak vlastně to nebylo úplně, nebylo tam koho za to prosila. Bylo to takový i trošku sobecký, že chtěla kvůli tomu, aby jsme si konečně mohli hrát. Ale prožil jsem, to bylo úplně neuvěřitelný, prožil jsem boží dotek. A to v tom, že ty záda začaly okamžitě být v pohodě. Prostě jako kdybyste luskli prstem, najednou to bylo v pořádku. Skrze modlitbu 2letého dítěte si Bůh to použil proto, aby mě uzdravil. Taková je jeho moc, že nemá žádný problém udělat cokoliv. Udělat cokoliv. A tak to platí i v té naší zemi. Bůh může udělat cokoliv, jenom když němu budeme volat. A on nás vyslyší. A tahle země je nemocná v mnoha věcech, možná, že to není malomocenství, ale jsou to jiné věci. A je to výzva pro nás, protože Bůh je mocný a skrze to můžeme i víc poznávat jeho. A takže do toho vás zvu, abyste o těchto věcech přemýšleli a pokud jste křesťani, abyste se i modlili za tu situaci, za to, co prožíváme v naší zemi, aby se Bůh smiloval na naší zemi, aby mohlo přijít změna do naší země, protože věřím a vždycky to tak bylo, když jsme se modlili za naši zemi, takže přišla změna, že za různé věci jsme viděli vyslyšení našich modliteb, mnohých modliteb. Viděl jsem i osobně, že lidi byli uzdraveni, byli i třeba zbaveni různých pout, i z nich byli vyhnáni i démoni a prostě prožívali různé uzdravení. A celá naše země potřebuje uzdravení a tak vás velmi silně chci k tomu pozbudit, abyste, i když sami prožíváte možná nějaké těžkosti a sami se trápíte mnoha věcmi, tak abyste ale běželi k Ježíši a chtěli prostě tu změnu. Chtěli tu změnu v té naší zemi, možná v osobních i životech, protože Bůh slyší naše modlitby a ví o nás, ví o vás, a takže hlasitě volejte, jako ty malomocní. Sjednoťte se ještě s dalšími a volejte společně a přijde ta změna. Přijde a uvidíme změnu v téhle společnosti. Tak, to bylo všechno. Vidíte to, mluvil jsem dneska docela krátce, takže to je všechno a těším se zase příště na viděnou a ještě bych vám chtěl říct, že příště se zase budeme věnovat trochu té eschatologii, tedy tomu,
co jsem probíral, těch 9 částí, ta biblická proroctví o konci světa, tak teď se tomu příště zase vrátíme, protože teď zase přicházíme k části, kde Ježíš o tom mluví. A tentokrát, předtím to byl průlet, tentokrát se tomu budeme věnovat víc do hloubky a probereme ještě pár věcí, o kterých jsem ještě ani v těch 9 částech ani nemluvil. Takže mějte se hezky a zatím na viděnou.